Víte všichni, jaký nastal čas? No přece čas na Metrobus Express. Dobrý den, vážení diváci. Po měsíci tu máme další Express. V poslední době se změny dějí spíše na železnici, ale probíhá nebo se připravuje integrace dalších oblastí Středočeského kraje. Takže se máte na co těšit. Další díl právě začíná. Na začátku ledna byla do pražské integrované dopravy začleněna další oblast, a to okolí Roudnice nad Labem. Kromě samotné Roudnice bylo začleněno i mnoho obcí okolo. Začala jezdit nová autobusová linka 467 mezi Mělníkem a Roudnicí, která tuto vzdálenost překoná za pouhých 32 minut, bohužel provozovaná jen v pracovních dnech v intervalu přibližně 1 hodina. Zrušeno bylo mnoho neintegrovaných linek a také linky 454 a 455 mezi Kralupy a Mělníkem a nahrazeny jinými linkami řady 400. Kromě autobusů byly zaintegrovány i vlaky. Linka S4 byla integrována až do Roudnice, přičemž od Hněvic dále do Ústí je značena jako U4. Také tratě 095 z Vraněn do Straškova a 096 z Roudnice do Straškova a Břízy se dočkaly integrace a jezdí na nich linky U21 a U22. Opomenuta nebyla ani rychlíková linka R20, dříve označována jako R4, na které už také můžete na pidové jízdenky jezdit až do Roudnice. Zásadní informací u integrace autobusů je ale zapojení dalšího integrovaného systému, a to doprava Ústeckého kraje. Na vybraných linkách tohoto integrovaného systému, které jsou značeny řadou 600, je možné nově používat pidové jízdenky a naopak na vybraných linkách pražské integrované dopravy lze využívat jízdenky dopravy Ústeckého kraje. Avšak s tím omezením, že v autobusech druhého integrovaného systému není možné papírové jízdenky ani kupovat, ani označovat a použít se tak dají jen v případě, že už jsou označené z jiného dopravního prostředku. Stanice metra Jinonice, ve které začala rekonstrukce již dříve, byla ve druhém lednovém týdnu zcela uzavřena na půl roku a od té doby vlaky metra touto stanicí pouze projíždí. Důvodem je hlavně vyřešení problémů se zatékáním vody do podzemních prostor. Náhradní dopravu zajišťuje hlavně linka 137, jejíž všechny spoje byly prodlouženy do Jinonic, některé až do Nových Butovic. Tato linka je také odkloněna novou ulicí U Trezorky přes stejnojmenou zastávku poblíž Jinonického nádraží. V pracovní dny je zavedena linka 153 ze zastávky na Knížecí po trase linky 137, včetně odklonu ulicí U Trezorky do Jinonic a dále na Vidouli. Jedna poměrně zásadní změna nastala také u vlaků, konkrétně u rychlíků v pražské integrované dopravě. U linek R20 do Děčína, R21 do Turnova a R24 do Rakovníka bylo dosud možné v případě, že máte pražskou tramvajenku a zbytek jízdného doplácíte dle tarifu Českých drah, zakoupit si jízdenku až od poslední stanice na trati, která je integrovaná, což znamená Praha Sedlec, Praha Čakovice nebo Praha Ruzině. Od 3. ledna je však možné u těchto rychlíků navazovat tarify pražské integrované dopravy a Českých drah jedině v místech, kde rychlík skutečně zastavuje. To znamená, že jízdenku Českých drah je třeba si koupit od poslední stanice nebo zastávky na území Prahy, ve kterých vlak staví. Na lince R20 je to zastávka Praha Podbaba, na lince R24 stanice Praha Veleslavín a na lince R21 se nic nemění, protože všechny rychlíky zastavují v Praze Čakovicích. Tato změna se netýká osobních vlaků a ani linek R43 do Mělníka, R44 do Kralup nad Vltavou a R45 do Kladna Ostrovce. Důvodem této změny je financování rychlíku ministerstvem dopravy a díky tomu snadnější možnost budoucí integrace dalších dosud neintegrovaných rychlíků. Jako každý měsíc i v lednu proběhly menší změny v linkovém vedení, které však tentokrát byly opravdu jen minimální. Jediná znatelná změna je zrušení linky 221 z Černého mostu do Čertous a převedení jejich spojů na souběžnou linku 353. Také byly ve špičkách pracovních dnů posíleny příměstské linky 316 a 356 z Bořislavky do Horoměřic a dále do Statenic nebo Holubic a Kralup nad Vltavou. U těchto linek zároveň byla přesunuta nástupní zastávka Bořislavka do Evropské ulice. V roce 2017 se žádné výraznější změny v linkovém vedení neplánují, avšak v dubnu se počítá s přečíslováním příměstských i nočních linek, jak jsme vám již prezentovali v některém z minulých dílů. Minulý rok v únoru byla zavedena plná integrace všech železničních tratí v pražské integrované dopravě. Od té doby však nepřibylo příliš mnoho tratí, na kterých lze označovat jízdenky.
Pozitivní zpráva je tedy aspoň ta, že od začátku února 2017 je možné jízdenky označovat i na trati 212 mezi Čerčany a Sázavou, a to buďto označovačem přímo na zastávce nebo náhradním označením průvodčím ve vlaku. Díky tomu může být cesta vlakem výrazně levnější než při kupování jízdenek Českých drah. A to je pro dnešní Metrobus Express vše. Určitě nám nezapomeňte do komentářů pod video napsat jakoukoliv odezvu, sdílet, odebírat, lajkovat a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!